Ahoj děti. Jsme na straně 28, nadepsané B12 a tuhle stránku doděláme třetím cvičením. Pojďme se podívat na zadání, přečtěte si ho prosím. Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš ano, ne. Vyhledávání informací, to už jsme několikrát dělali, takže prosím vás, Zkuste si na chvíli přerušit video, vyhledejte a napište ano-ne, podle vlastní úvahy, samostatně, no a potom si porovnáme řešení. Tak se dejte do práce, prosím. Podíváme se na řešení, otevřu řešení. Tak ho trošku zmenším. Tak první výrok ne, druhý ano a třetí ne. No, tohle by bylo hodně rychlé, možná, že to máte dobře, možná, že ne, ale v každém případě by bylo dobré si vysvětlit, proč tomu tak je. Vrátíme se na úvodní stránku a zkusíme to ukázat. První výrok: Míša kupuje modrou mašli a červenou mašli za 13 korun. Takže nejdřív jste si museli uvědomit, kde najdete informace o Míšovi. V první slovní úloze. Je pravda, že kupuje tyhle mašle modrou a červenou? Ano, to je pravda. Za 13 korun o tom byla první slovní úloha. Tady jste zjistili, kolik stojí modrá, kolik stojí červená, a zde máte příklad 11 plus 4 rovná se. 15. Takže ne za 13, ale za 15. Proto je zde napsáno ne. Jdeme dál. Hine kupuje pomlásku s červenou mašlí za 10 korun. Takže kde jsou informace o Hinkovi? Tady. Kupuje pomlásku s červenou mašlí? Ano, to je tady. Za 10 korun. Tak to se musíme podívat sem a tady je opravdu desetikorunová cenovka, tak proto je tady napsáno ano, všechno v téhle té větě platí. No a jak jste řešili tu poslední větu? Hinek, tak to je zase tady, má po nákupu 6 korun. Aha, takže Hinek má po nákupu 6 korun. Jak jste to dělali? O tom byla ta druhá slovní úloha. Měl 15 a kupoval tu pomlásku s červenou mašlí za 10. Takže je zde příklad: 15 minus 10 rovná se 5 a ne 6. Tady ta informace není pravdivá, proto je tady ne. Tak teď jsme si vysvětlili úplně tohleto řešení toho třetího cvičení a já si myslím, že to máte. Ano, správně a jestli ne, tak jste to teďka pochopili.